Barevná tma. To byla červencová výstava výtvarných prací nevidomých a zrakově postižených. Svá díla představilo 6 nevidomých amatérských umělců, kteří jsou sdruženi ve spolku nevidomých. Umělce již řadu let vede Martin Hodek. Je to v podstatě skupina, která původně vznikla jako pobočka organizace nevidomých v Jihlavě. Vznikla tam vlastně zájmová skupina tady přes tu výtvarku, což je asi 5 let, 6 let pomalu. Děvčata v podstatě v té době ani jedna neměla vůbec žádnou znalost, sebemenší znalost jakýchkoliv výtvarných technik, ať už to bylo pletení nebo něčeho takového. Takže to se postupně ještě za spolupráce třeba s námi lidičky se naučili kreslit, pracovat s různýma výtvarnýma technikama, plíst, pracovat s kůží, já nevím, ocelorytiny, suchou jehlu. Jinak v té skupině nejsou jenom nevidomí, jsou tam zrakově postižení, což je velký rozdíl mezi nevidomým a zrakově postiženým. Jsou tam lidé i psychicky postižení a je tam dokonce dívka, která je fyzicky postižená. Tohle je její práce, ta dívka nemá ruce. Prostě tyhle lidi začali dělat něco, co je dneska už dělají samostatně, vymýšlejí samostatně, invenci mají. Já už opravdu poslední rok a půl nemusím jako nějaká chodit, ale maluj tohle. Prostě už ty holky už vymýšlejí sami, už dělají sami. Tady jsou třeba ty batiky, jsou tady technické věci výtvarné, které prostě umí málo který výtvarník. Já jsem se dostala k malováním v organizaci nevidomých přes pana Hodka. Strašně ráda jsem malovala jako dítě. Dokonce mě to učitelky vždycky chválili, že to jako, že jsou moc pěkné. A pak jsem začala mít problém se zrakem, vlastně až na takovou úroveň, že jsem teď momentálně prakticky nevidomá. A tím jsem přestala vlastně kreslit, přestala jsem téměř psát jako rukou, že jo, všechno na počítači a tak. Takže rukopis špatný a myslela jsem si, že kreslit už nikdy nebudu. Než přišel pan Hodek a prostě nás přesvědčil, že budete kreslit, protože to umíte. Takže zkusili jsme to a no, tak možná se něčemu to podobá, co jsme jako nakreslili, teda aspoň já nejsem žádná malířka, jako snažím se vyjádřit něco. Když kreslíte, tak v podstatě vzpomínáte jako vlastně po paměti, nebo jak to funguje? No, spíš už jenom podle vzpomínek a podle představ. Protože třeba obkreslovat to, že nějak jako, že z fotografie nebo z něčeho takového to už moc nejde. Minule jsem pokusila tak jako, že z paměti nakreslit svého muže z profilu a dokonce děti řekly, že dá se tomu říct, že je to táta. Na této výstavě bylo vidět, že lidské snažení nemá žádné hranice.